Jelikož to už dlouho podobné video na mém kanálu nebylo, tak jsem si říkal, že by bylo fajn, kdybych zase udělal nějaké portfolio update video, kdybych rozebral mé portfolio, podíval bych se na akcie, které vlastním a které možná budu vlastnit v budoucnu, na akcie, které jsem nějakým způsobem zkoumal, ale nenakoupil. A na závěr bychom se ještě mohli podívat na nějaké zprávy. Takže pojďme na to. Začneme tedy portfoliem na eToro. Když se podíváme na to, na tu návratnost těch akcí, tak u spousty z těch růstových akcí především ta výnosnost šla strašně dolů, třeba u společností typu Match a dalších. Když se podíváme vlastně i na tu celkovou návratnost MOU, jakože celkového toho portfolia, tady když půjdu do stats, tak si můžeme všimnout, že je to nějakých minus 12% v tomto roce, což je o něco lepší než S&P 500, ale pořád to jako není úplně skvělé. Ty důvody pro to jsou poměrně zřejmé. Když pojeme do portfolia, tak uvidíte, že já jsem investoval poměrně velkou částku do Facebooku a Facebooku se od začátku roku vůbec nedařilo, takže ten táhl poměrně hodně to portfolio dolů. Naopak zase Berkshire je společnost, která se od začátku roku dařilo relativně dobře, nebo spíš se drží tak nějak jakoby na nule od toho začátku roku. A to znamená, oproti S&P 500 se jí dařilo poměrně dobře. A můžete si toho všimnout také, že ten profit na té pozici je mnohem větší než na Facebooku. Jo, na Facebooku, co si dobře pamatuju, tak tam byl profit snad i 100%. A teďka je to nějaký 0,5%. A když si vezmete, jak velká je to pozice v tom portfoliu, tak to samozřejmě má dopad. Navíc investice do Číny, jako je vlastně JD.com, potom Xiaomi, Alibaba a Baidu, tak vlastně tyhle také šly dolů s tím celkovým trhem a šly dolů víc než ten trh. A to vlastně byl ten důvod i v tom předchozím roce, proč se nám až tolik nedařilo, protože ty čínské akce opět táhly to portfolio, táhly ho dolů. Já osobně si pořád myslím, že to jsou zajímavé investice a uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Nemůžu tu investici hodnotit podle výkonu za poslední rok. Budu ji hodnotit třeba po 5 letech, jestli se to opravdu povedlo nebo ne. Takže určitě neplánuju ty pozice prodávat, to znamená JD, všechny ty čínské pozice se mi líbí, a ty akce se mi líbí a myslím si, že za 5 let budou mnohem výš, než jsou teď. Samozřejmě se ale můžu mýlit, takže bych mohl jenom zopakovat, že toto rozhodně nejsou žádné investiční rady, to je prostě můj názor, mé portfolio. Co se týče nových obchodů, tak vlastně naposledy jsem dělal nákup akcí Facebooku, kdy jsem prodával Visu a CyberArk a koupil jsem za to akcie Facebooku. A v podstatě jsem to vysvětloval, že akcie Facebooku mě prostě přišly zajímavější než tyto dvě společnosti za tu momentální valuaci. A od té doby jsem v podstatě žádný obchod nedělal. Jo, to nutně neznamená, že jsem jako nic nedělal. Já jsem se snažil najít nějaké společnosti, které bych mohl nakoupit, ale vlastně potom si je rozebereme všechny jednotlivě. Prostě nenašel jsem nic, co by mě prostě zaujalo mnohem víc, než to, co už vlastním v tom portfoliu. A když se podíváte na ty statistiky, tak tady dole vlastně vidíte, jak dlouho průměrně držím pozici. A je to nějakých 26,5 měsíce. A když si vezmete, od jaké doby jsem aktiv, tak opravdu těch obchodů já moc nedělám. Jo, a jako musí mě něco prostě zaujmout dostatečně natolik, abych se rozhodl tam dát ty peníze. Pojďme tedy opravdu rychle proletět jenom ty akcie, na které jsem se díval a ty důvody, proč jsem se nerozhodl do nich investovat. První společnost je StoneCo, což je takový brazilský fintech startup. A když jsem se na ní díval, tak ona vypadá poměrně zajímavě, jo, že roste rychle, ten biznis je taky zajímavý, investují do ní třeba Cathy Wood anebo nějací manažeři z Berkshire pravděpodobně. Takže jakoby není to úplně jako, je to celkem zajímavý biznis. A ten problém vlastně, proč já jsem do té společnosti neinvestoval, je, že jí pořádně nerozumím. Jo, ona se pohybuje na brazilském trhu a já odsud z České republiky asi těžko budu vědět, jestli tam někde v Brazílii je nějaký nový startup, který sebere této společnosti market share,
a prostě nepřijde mi, že bych té společnosti rozuměl dostatečně. Další akcie, na kterou jsem se díval, je ASML Holdings. A tato společnost vlastně dodává nějaké, řekněme, zařízení pro výrobu čipů a paměťových čipů a tady všeho takového, semiconductors prostě. A ta společnost je poměrně hodně rostoucí, jenom když se tady rychle podíváme na ty tržby a zisky, tak vidíme, že té společnosti se daří. A ta společnost je dle mého názoru pochopitelná, nebo alespoň pro mě je pochopitelná. A není úplně jednoduché asi založit startup, který by s touto společností nějakým způsobem konkuroval. Ta společnost se ale obchoduje za 41 PE, což je na mě hodně, když to třeba porovnám se společností, jako je Facebook, která se obchoduje za 14 PE. A jakoby mohl bych se tam hádat, že Facebook je možná ještě lepší společnost, jakože co se týče biznesu, a obchoduje se za menší peníze. Takže úplně nevidím, i když je to jako zajímavý biznes a celkově se mi ta společnost líbí, tak vlastně nevidím důvod, proč nedat peníze radši do Facebooku, než do této společnosti. Další akce, na kterou jsem se díval, je společnost Wix. Když se podíváme na ten propad, který ta akce zažila, tak to je neuvěřitelné. Z $350 se momentálně obchoduje za $59. A ta tržní kapitalizace je tedy nějakých 3,39 miliardy dolarů. Ty tržby jsou někde okolo 1,27 miliardy dolarů. Ta společnost ještě není profitabilní, ale management očekává, že někde budou mít ten free cash flow margin někde okolo 8%, jestli se teď z hlavy nepletu. A to by znamenalo prostě, že budou mít třeba free cash flow okolo 100 milionů dolarů někdy v budoucnu, jo, v roce 2022, možná 2023. To by opět pořád znamenalo, že ta společnost se obchoduje za nějaký 33 násobek jejich budoucích free cash flow, protože momentálně je samozřejmě nevýdělečná, což by mi ani až tak nevadilo u této společnosti, protože si myslím, že oni by mohli bez problémů snížit budžety na marketing a development a byli by profitabilní hned. Ale obchoduje se pořád za poměrně vysokou valuaci pro mě, když to porovnám opět s akciemi Facebooku, které rostou podobným tempem. Mohl bych se hádat, že té konkurence je u Facebooku méně, jo, a že i když Wix má také jako momentálně dominantní postavení na tom trhu, tak té konkurence má poměrně dost, ať už Squarespace, jo, a další. Takže i když ta společnost je rozhodně zajímavější, než byla tady někde nahoře, kdy se obchodovala za nějakých 15 miliard dolarů snad, tak pořád prostě, když si to porovnám s Facebookem, tak radši bych dal ty peníze do Facebooku, než do Wixu. Přijde mi to jako lepší společnost, která se obchoduje za nižší valuace. Další akcie, na kterou jsem se díval, ale neinvestoval jsem, je Ahold. V podstatě ta společnost je taková defenzivní, prostě je to řetězec obchodu a v jakémkoliv prostředí v podstatě tato společnost bude v pořádku, protože lidé budou pořád potřebovat jíst, ať už tady bude recese, ať už tady bude cokoliv, lidé pořád budou potřebovat jíst. A ta společnost vrací spoustu peněz investorům, ať už se podíváme na tu dividendu, která je 4%, a nebo když si vezmeme vlastně ten 1 miliardový zpětný odkup akcí, který ta společnost dělá každý rok, tak se vlastně dostáváme někde okolo 8% z té tržní kapitalizace, kdy si to sečteme. Což je na jednu stranu super, na druhou stranu je to v podstatě úplně celý free cash flow té společnosti. To znamená, ta společnost opravdu úplně všechny peníze narve akcionářům a jakoby ten růst financuje především z dluhu. Takže tady mi vadil především ten dluh a opět jsem si to porovnal s Facebookem a když se podívám na jejich balance sheet a na balance sheet Aholdu, Facebook má lepší. Když se podívám na růst Facebooku, růst Aholdu, Facebook má lepší. Když se podívám na valuaci Facebooku a valuaci Aholdu, tak je to podobné, jo, a když se podíváme na zpětný odkup akcí a na to, co dělá Ahold, tak je to opět takové podobné. Takže prostě nevidím důvod, proč kupovat akcie Ahold místo Facebooku. Maximálně to, že tato společnost se dá považovat za o něco defenzivnější společnost oproti Facebooku, protože přeci jen Facebook je více vystaven těm ekonomickým trendům. Jo. Když bude recese, tak asi se bude méně utrácet na Facebooku, ale to je něco, co prostě mě nějakým způsobem neovlivňuje při tom rozhodování, zda koupím akcie nebo ne.
Tímto se v podstatě dostáváme k akcím Facebooku, protože to je ta akce, o které jsem se bavil tak nějak nepřímo celé video. Když jsem jakoukoliv společnost, na kterou jsem se v posledním měsíci díval, porovnal s Facebookem, tak mě osobně přišlo, proč radši nekoupit akcie Facebooku místo této společnosti. Když se podívám na tu konkurenční výhodu Facebooku, na ten business Facebooku, na ty všechny akvizice, co on udělal, Facebook je reálně ta společnost, která měla nejlepší track record, co se týče akvizic. Když se podíváme na to, za kolik ta společnost koupila Instagram, WhatsApp a jaké to jsou teďka obrovské zdroje příjmů, tak to jsou asi nejlepší, jako jedny z nejlepších akvizic, co ty velké technologické společnosti dělají. Takže ať už si o té společnosti můžete myslet cokoliv a ať už třeba taky osobně nesouhlasím se spoustou věcí, co Facebook dělá, především co se týče privacy a myslím si, že Facebook by se na to měl sám zaměřit, tak prostě pořád mě ten business přijde skvělý a ta cena, za kterou se obchoduje, mě přijde ještě lepší. Ta tržní kapitalizace je nějakých 516 miliard dolarů. Když si vezmeme ten free cash flow, který ta společnost měla, tak to bylo 38 miliard dolarů v roce 2021. Když se podíváme na ty momentální asety té společnosti, tak ona má 66,666 miliard dolarů v cashi. V podstatě tohle, když si odečteme od těch momentálních liabilities, tak získáme nějakých 45 miliard a tohle si v podstatě můžeme odečíst od té market cap. Jo, protože to jsou prostě peníze, co Facebook vlastní. Takže reálně dostaneme market cap někde okolo 470. Když budeme brát tento free cash flow, tak to je v podstatě nějaký 12-násobek cca toho free cash flow. Já osobně bych tak daleko nešel, ale někteří by ještě mohli přičíst 10 miliard z výdajů na Meta, protože v podstatě ta společnost se může kdykoliv rozhodnout, že nebude prostě dávat 10 miliard dolarů ročně na výzkum Meta Platforms, když v podstatě jim to ještě nic nevydělává a tím pádem se nám free cash flow zvýší někde okolo těch 50 miliard dolarů. Když vezmu v potaz, že ta společnost pořád roste, tak mě to prostě přijde jako velmi zajímavá valuace pro takovou společnost. A to, že třeba v tom roce 2022 ta společnost bude mít nižší růst, se dle mého názoru dalo trošku očekávat. Když si vezmeme, jaký skok byl z roku 2020 na rok 2021, jo, z 85 miliard dolarů v tržbách na 117, 118 skoro. Tak to je samozřejmě velký skok, který byl poháněn tím, v jakém prostředí jsme se nacházeli. A jakoby Facebook trošičku přeskočil tu jejich dobu a teďka se vrací jakoby zpět do té růstové křivky, která tam jakoby je prostě lineární. A to znamená, že ten růst teďka procentuálně nebude tak velký. A podle mě se s tím dalo trošku počítat a myslím si, že to je úplně v pohodě, že Facebook se potom vrátí zase k tomu o kousek vyššímu růstu. Takže si to můžeme zhrnout. Facebook se mi, nebo Meta Platforms jako společnost se mi líbí. Líbí se mi jejich biznis, líbí se mi za jakou valuaci se obchoduje, což je podle mě velmi zajímavá valuace. Když si vezmeme v potaz, že ta společnost pořád roste a tu konkurenční výhodu, kterou ta společnost má, líbí se mi, co dělá management. Když se podíváme na ty akvizice, který management dělal, tak to naprosto dokazuje, že ten management ví, co dělá a umí velmi dobře investovat ty peníze. Takže je tu určitě možnost, že když Facebook bude buď se stále obchodovat na těchto hodnotách, anebo půjde ještě níž, takže ty akce budu dál přikupovat. Pojďme se podívat na nějaké zprávy. Elon Musk chce propustit 10% zaměstnanců Tesly. Tesla momentálně zaměstnává okolo 100 000 lidí, to znamená 10 000 lidí je možná pravděpodobně podle toho e-mailu, který unikl, bude propuštěno. Elon Musk napsal všem těm vyšším manažerům, ať prostě zastaví všechno, všechny nábory, jo, prostě na celém světě, ať přestanou nabírat nové lidi. A odůvodnil to tím, že má, tady je citace, super bad feeling about the economy. To znamená velmi špatný pocit ohledně ekonomiky. Musk a Tesla jsou jedna z těch mnoha společností, které se rozhodly tady k tomu kroku. Spousta společností šla jenom pouze tou cestou tím, že přestala nabírat nové zaměstnance. Tady Elon Musk šel ještě o kousek dál tím, že chce 10% zaměstnanců propustit. A jenom taková zajímavost, Elon Musk asi dva dny předtím, než unikl tento e-mail ohledně toho, že by mohl propustit 10% zaměstnanců Tesly, tak nějak řekl zaměstnancům Tesly, že buď budou pracovat minimálně 40 hodin z kanceláře, anebo můžou rezignovat. Trošku mě to připadá tak, že Elon Musk se rozhodl udělat tento krok proto, aby spousta lidí
řeklo, že no já teda z kanceláře dělat nebudu a tím pádem on jim nemusel platit odstupné. Protože přece jenom, kdyby chtěl vyhodit 10% zaměstnanců, tak jen to odstupné dělá jako solidní sumu. No a tohle určitě nejsou dobré zprávy pro Teslu jako společnost a ani pro ekonomiku jako celek, protože Tesla už je momentálně poměrně velká společnost a když ta společnost se rozhodne propustit tak velký počet zaměstnanců, tak to značí, že opravdu ta společnost vidí, že bude mít nižší zájem, nižší poptávku o ty jejich produkty. Což samozřejmě není dobré znamení. Když se podíváme na akci Tesla, tak ona se pořád obchoduje za poměrně vysokou valuaci. 802 miliard, 803, což je mnohem víc než třeba Facebook. A ta price to sales je třeba 12 nebo 13, jo. Takže ten násobek je tam opravdu vysoký. Když si vezmeme, že ta společnost je pořád považována za růstovou akci, tak je trošku zajímavé, že ta společnost propouští 10% zaměstnanců, když je pořád růstová. Jakoby logicky by spíš měla nabírat, aby pokryla ten růst. Takže to, že propouští 10% zaměstnanců, podle mě značí, že ten růst asi už nebude takový, že ta poptávka prostě nebude taková a není třeba mít tolik zaměstnanců pro to, aby tu poptávku pokryli. Je možné, že Tesla prostě nabrala moc lidí, jo, že přecenila ty možnosti a dala prostě velký budget na to nabírání, ale pořád 10% je poměrně hodně. Takže to je pro dnešní video úplně vše, díky, že jste se dodívali až do konce a uvidíme se příště.